Ahoj, dneska si uděláme porkovou polívku podle knedlíka. Jednoduchá, rychlá, zvládne každej. Jdeme na to. Vezmeme si porek, který se okrájíme, očistíme a rozdělíme si ho na bílou a zelenou část. Hezky si to rozpůlíme a porek pořádně vypereme. Ošklivý listy vyhoďte. Bílou část si nakrájíme na nudličky a dáme si ji zvlášť do misky. Potom si nakrájíme zelenou část a dáme si ji taky zvlášť do misky. Hrnec se rozpálíme, dáme si tam máslo a vhodíme jenom tu bílou část porku a pěkně si to opečeme, než nám porek změkne. Jakmile nám změkne, přidáme brambory, syrový, osolíme je, přidáme muškátový květ a celé to zalijeme vývarem. A na konci tam přidáme zelenou část porku. Přivedeme k varu a vaříme, dokud nám brambory nezměknou. Jakmile máme brambory měkké, vezmeme si tyčový mixer a celou polívku pořádně rozmixujeme. Vrátíme na sporák, přidáme smetanu na zimnění a celou polévku přivedeme k varu a provaříme tak 2-3 minutky. Polévka se nám hezky zahustila těma bramborama a nepotřebujeme ani kousek mouky. No a můžeme servírovat. Nadáme si na talíř, přidáme krutony a nějaký to zelený na barvu. Teď už se nechte jenom chutnat. Jestli se vám video líbilo, dejte odběr, like, komentujte, sdílejte. Budu se těšit u dalšího videa. Čau!